Vážení diváci, vítám vás k dalšímu setkání s naší minulostí. Dnes bych vám chtěl připomenout osobnost diplomata, státníka, ale především člověka Jana Masaryka. Uvidíte soubor filmových snímků, které s ním byly natočeny během 30 let od roku 1918 až do jeho tragické smrti v březnu 1948. Poprvé byl Jan Masaryk filmován 20. prosince 1918, když v Horním dvořišti netrpělivě očekával návrat svého otce. Bylo mu tehdy 32 let. S T.G. Masarykem se vrátila i dcera Olga. Byla o 5 let mladší než Jan. To už je Tábor, jedna z mnoha zastávek na cestě do Prahy. Jan Masaryk s britským plukovníkem Thomasem Montgomeryem. Opět Olga Masaryková. A to už jsou snímky z triumfální jízdy Prahou. Olga a Jan jeli v kočáře, ve kterém se vozíval císař pán Franz Josef. Další krátké záběry Jana Masaryka. Teď se právě objevuje. Byly natočeny v červnu 1919 na Staroměstském náměstí. V roce 1922 doprovázel otce do Kutné Hory. A v témže roce se zúčastnil konference Malé dohody. Napravo vidíme Edvarda Beneše. V následujících 11 letech se Jan Masaryk neobjevuje na filmových snímcích vůbec. Byl legačním radou a později naším vyslancem v Londýně a tak daleko naši filmaři nedohlédli. Až z roku 1933 jsou tyto záběry z Pražského hradu, na kterých je zachycen se svou sestrou Alicí. V roce 1934 přijel do Prahy s bývalým britským ministrem zahraničí Austinem Chamberlainem. V Lánech v létě 1934. A to jsou opět Lány 5. března 1935. Jan Masaryk na projížďce se svým otcem, který se právě zotavoval ze záchvatu mrtvice. Za okamžik uslyšíte první zvukový záznam Masarykovy řeči. Otec mne požádal, abych jeho jménem poděkoval všem, kteří projevili zájem a sympatie v době jeho choroby. Děkuji jim srdečně, jak vidíte, vede se mu lépe a vzkazuje vám všem srdečný a upřímný pozdrav. Další společná projížďka po Lánech a okolí 16. října 1935. Do Třetice v létě 1936. Jan Masaryk se teď vracel domů mnohem častěji.
prezidentem Benešem v Topolčankách, rovněž v létě 1936. A to je vlastně první film, ve kterém Jan Masaryk hraje tak říkajíc hlavní roli. V září 1936 připomněl filmový týdeník těmito několika záběry jeho padesátiny. Poslední snímek, na kterém je zachycen s otcem. V červnu 1937. Pak přišlo smutné září. Odešel velký státník a demokratické Československo se pomalu stávalo minulostí. Jan Masaryk se v Praze naposledy objevil na všesokolském sletu v létě 1938. Pak na protest proti mnichovskému diktátu odešel v diplomatický služeb. Ale jen nakrátko. Už na konci léta 1939 byl znovu v Anglii a všechny své schopnosti, zkušenosti a jisté známosti, které získal jako vyslanec, využil k tomu, aby pomohl prezidentu Benešovi a své těžce zkoušené vlasti. Filmových snímků z jeho činnosti za války je poskrovnu. Teď právě vidíme Jana Masaryka na návštěvě u našich letců o 310. perutě. A to je několik záběrů ze zasedání státní rady v roce 1940. V červenci 1941 podepsal Jan Masaryk a sovětský vyslanec Majský smlouvu o vojenské pomoci. A v září 1942 podobnou dohodu s generálem de Gaullem. A to je snímek z Vánoc 1940. Jan Masaryk vaří rybí polívku. V dubnu 1945 začala v San Francisku důležitá konference o poválečném uspořádání světových poměrů. Na jednání, která trvala 9 týdnů, byla ustavena Organizace spojených národů a vypracována její charta. Dubna 28. promluvil Jan Masaryk k delegátům konference a v následujících dnech také dvakrát do filmu. Reagoval na právě probíhající pražské povstání. Six dark and endless years the Czechs and Slovaks have been waiting for this day.
are deeply grateful to the liberating Red Army. We are deeply grateful to our Western allies, and we are very proud of the citizens of Prague who rose for the final accounting with a vulgar gate-crashing Hun. The best way for us to celebrate the return of freedom to our beloved country is to work here in San Francisco for the success of this conference and to prepare ourselves to return home to continue working so that we can prove ourselves worthy of the supreme sacrifices of our beloved martyrs. Válka v Evropě je skončena s výjimkou Československa, kde německé bestie, a mezi nimi jistě hodně takzvaných sudeťáků, vzdor bezpodmínečné kapitulaci zabíjejí nevinné ženy a děti. My zde v San Francisku shromáždění za účelem vypracovat novou Magnu Chartu pro zajištění slušného a trvalého míru jsme pevně rozhodnuti, že to, co vyvedlo Německo, se už nikdy nesmí opakovat. Opírajíce se o svého mocného osvoboditelského spojence Sovětský svaz, úzké spolupráci se západními demokraciemi, vykonáme vše, aby Evropě a obzvlášť střední Evropě dostalo se toho, co si tolik zasluhuje. Míru, práce, kultury, jistoty a mezinárodní slušnosti. Je to ohromný úkol. Ale půjdeme-li ruku v ruce s prezidentem Benešem v čele, podaří se nám. Těšíme se na brzkou viděnou v Praze. Pondělí 30. července 1945. V posledních letech se vrátil do vlasti ministr zahraničních věcí Jan Masaryk. Setkání s přáteli i oficiálními osobnostmi bylo velmi srdečné. Ministr Masaryk pak promluvil pro Týden ve filmu. Po 7 dlouhých letech se vracím domů, k mamince, do Československa. Jste volní? A budeme pracovat. Potřebujete mnoho, vím. Budeme se starat, abyste co možná nejvíc dostali. Jídla a jiných věcí. Ale nemám o vás starost, když jste vydrželi to, co jste vydrželi, vydržíte tu přechodnou dobu. A myslím, že za pár měsíců republika skutečně se uvede do chodu. Neproste, neříkejte mě, abych dál povídal, abych se rozbrečel. Jsem rád, že jsem doma. Poválečná činnost ministra zahraničí Jana Masaryka byla dosti podrobně zdokumentována ve filmových týdenících, většinou jen krátkými záběry z různých jednání, návštěv a oslav, ale také několika zvukovými projevy, které dokazují Masarykovu schopnost mluvit neformálně, srozumitelně a především lidsky. V září 1945 přivítal Jan Masaryk v Praze britského maršála Bernarda Montgomeryho. V říjnu se zúčastnil recepce s generálem Eisenhowerem. A v listopadu se v Plzni loučil s odcházejícími Američany. Na sjezdu ČSM v dubnu 1946. A tady s bývalým americkým prezidentem Herbertem Hooverem. Manželům Kučerovým z Lidic se narodil syn Jan. Jeho křtu se v dubnu 1946 kromě Hany Benešové zúčastnil i Jan Masaryk. V roli kmotra. Ve Smetanově síni obecního domu v Praze se konala slavnostní tryzna k prvému výročí smrti prezidenta Spojených států Franklina Delano Roosevelta. Památka velkého státníka a demokrata shromáždila vynikající představitele našeho veřejného života v čele s prezidentem republiky doktorem Edvardem Benešem a členy diplomatického sboru. Ministr zahraničí Jan Masaryk.
Osud dopsal mi s Rooseveltem být v dlouholetých přátelských stycích. A to, co vám dnes povídám, je mým nejsvětějším přesvědčením. Roosevelt měl Československo rád a pevně věřil v jeho budoucnost. My jsme mu vděční a jsme a zůstaneme lojálními dlužníky jeho světlé, hrdinné, demokratické a státnické památky. Na začátku února 1947 se ministr Masaryk vrátil z mírových jednání ve Spojených státech a v Londýně. Filmovému týdeníku o tom poskytl toto interview. Pane ministře, jaké jsou vaše dojmy z cesty do Spojených států? No, Amerika jako vždycky je země, viděla všechno ve velké. Mnoho všeho a někdy se mě toho zdáš trochu mnoho. Nad všeličím u nás vrtěj hlavou, my zazvrtíme taky hlavou, to tak bývá. Ale celkově pořád ještě nás tam mají rádi, těší se na naše zboží, budu rád, když budou naši co nejdřív včas a dobře dodávat. Celkově jsem spokojen. Co soudíte o mírovém jednání v Londýně? My jsme už začali v Americe, tam se udělal dobrý začátek. A v Londýně vlastně to není mírové jednání, to je předběžná konference pro předběžnou konferenci. Tady jsme všichni odevzdali ty svoje papírky, co jsme měli napsaný, aby si to ti tam přečtli, na Češti to vemou do Moskvy, kde se o tom bude jednat mezi Velkou čtyřkou, na Češtepora bude pravděpodobně mírová konference, ale to, co naše požadavky byly přijaty dost sympaticky a mám dojem, že se v Londýně dělá jaksi užitečná práce. V březnu 1947 přijel Jan Masaryk s předsedou vlády Gottwaldem do Varšavy, aby zde podepsali spojeneckou smlouvu s Polskem. Právě podepisuje polský předseda vlády Cyrankiewicz. A to je ministr zahraničí Modzelewski. Je 10. březen, přesně rok před Masarykovou smrtí. Při výměně památečních per přišel Jan Masaryk o svého zlatého Parkera. Nevěřil svým očím, když zjistil, jaké pero za něj dostal. V ministerstvu zahraničí v Černínském paláci byla podepsána kulturní smlouva mezi Československem a Belgií. Za Československou republiku signoval zahraniční ministr Jan Masaryk. Ještě raz, že jo. Za Belgii podepsal smlouvu ministr zahraničních věcí Paul-Henri Spaak, předseda Organizace spojených národů. A to je konec, alespoň pro dnešek. Další filmové záběry Jana Masaryka z let 1947 a 1948 uvidíte v dalším Hledání ztraceného času.